Tak my vás tady vítáme. Tady Pešek bohužel se nemohl dostavit, že měl nějaký osobní záležitosti, takže my jsme ten úvod dali bez něj. Ale my jsme se dostavit mohli. My jsme se dostavit mohli, stejně jako minulý týden. Takže my vám tady předneseme nějakou přednášku, kterou jste si možná vyžádali, možná ne, a slíbili jsme ji Davidovi a bude to o hrách a o gamifikaci. Každopádně, než začneme, tak to ještě mám jednu malý rozsudku, kterou bychom mohli začít. A to je krťoučkej gig, tak krťoučkej kvíz. Tak. Budete potřebovat svoje mobilní telefony? Nebo notebooky? S připojením na EduRoam. Pokud možno na EduRoam. Tak, dáme si 10 otázek na každý kolo. Jedno kolo na hru, bez kategorií. A zjistíme, jak moc chytrý jste, ať už co se týká nějakých herních záležitostí, anebo třeba i trošku manažerský. 4, 5, 8 hráčů. Takže začínáme. Tak, a první otázka. Ještě počkat. Teď. Jaké jednotky používá metodika Scrum na odhad pracnosti? Story pointy, výslednou cenu, man day nebo hodiny? Kdo z vás někdy už zažil Scrum nebo nějaký jiný agilní metodiky? Tak. Ale pozor, to je o Scrum. Scrum. Jo. Jsou to story pointy. Tak někteří jste používá Scrum a zároveň Mendeje, tak to není úplně ideální přístup. Story pointy jsou na odhady komplexnosti. Tak, ve kterém roce se konaly první antické olympijské hry? Tohle možná nesouvisí s managementem, ale zase to souvisí s hrami. Ano. Je to poměrně důležitý letopočet, protože díky tomu známe přesný data, kdy se co událo třeba v antickém Řecku. Jelikož kronikáři pak zapisovali, že se něco událo během 5. olympijských her, 6. A ku podivu ty olympijské hry jsou hodně starý. No. Tak co je zase ve firmě, když se řekne, že někdo C-level? Tak kdo to je? Máte jistotu, že je to nějaký zaměstnanec? Ano. Takže tady vám úplně vylučovací metoda moc nepomůže. Tak je to Cčko. Máte CEO, CTO, CFO, CNO, CMO a všechny ty různý Cčkaři, tak to jsou právě C-levely. Neboli management, manažerský tým. Tak nejsou to zaměstnanci, kteří dostávají plastový Cčka za odměru. Ano, ano. To jsou prostě jiní lidé. Výborně, tak máme tady jeden tým, který ještě trochu váhá. Jaká z následujících technik se týká time managementu? Pomodoro, 80-20, Smart Goals nebo OKR? Jeden čas to vaši kolegové docela dost jeli na studentském Discordu fakultním. Mm-hmm. Tak je to Pomodoro. Ostatní metodiky se týkají spíše plánování. Pomodoro, máte 25 minut interval a pak si dáte 5 minut pauzu. Věděla vás docela dost? Prodávají si takový budíky z vetaru Rajčete, kde si můžete pak nastavit to vaše Pomodoro a pracovat jednu iteraci během 25 minut. Tak a jsme v polovině. 5. otázka. Máte ve firmě různé postavy, ale jenom jedna z nich zodpovídá za strategii produktu a za požadavky. Mm-hmm. Je to produkťák. Spousta lidí zvolila product owner. Product owner spíš komunikuje s týmem a řeší požadavky klienta, ale takže transpiluje do toho týmu. Product owner je v podstatě člověk, který mu dodáváte jako vývojáři, ale product manager ten řeší tu roadmapu nějaký větší scope, větší level. Tak zase trošku přepneme do her. Kdo by neznal hru poker, ale jak moc je stará? Mm-hmm.
Bylo to v New Orleans, myslím, že to byli francouzští přistěhovalci, co tu hru vymysleli. 1829. No, pět lidí. Musela dost. Máte nějaký agilní proces ve vašem projektu a máte tam seznam úkolů. Jak by se tomu mělo správně říkat? Tak je to backlog. Výborně, pět lidí. Vypadá to, že už jste to brali. Tak jsou to manažeři, třeťáku. Tak, co to je výsíčko? Když někdo řekne, máme výsíčka ve firmě. Máme spoustu výsíček. Jsme na tom dobře. Je to zkrátka pro venture capital, neboli investor, který tu firmu nějak sponzoruje a je do ní zainvestovaný. Možná jste mysleli VPčko, což je vice president, to je skutečně nějaká role, ale VCčko to je označení pro investora. Jde o ten slide, který se používá. Tak tohle je zase z agilních metodik. Jeden meeting, který se jmenuje refinement. A co se na něm dělá? Co se na něm dělá? Nebo co je jeho smyslem? Tak je to Dčko, review tasku, backlogu a většinou se i naceňují, odhadují, diskutují, jestli tam jsou... Upřesňujete ty vaše požadavky. Upřesňujete požadavky. No, tak vypadá to, že máme Alíka na prvním místě. Ještě se to může změnit. Ještě ho může Jirka předehnat. Takže ještě poslední otázečka. Tak, na čem se vám scházejí stakeholders, zaměstnanci a leadership? No, team building je zajímavý nápad, ale tak, tady je to all hands. Summit je pro hlavy státu, to je meeting většinou pro politickou reprezentaci. A ti, co zvolili Dčko, to bylo retro, to je pro Scrum team. Tam se většinou privátně sejde Scrum team s product ownerem, případně se Scrum masterem a řeší nějaký úspěchy, neúspěchy, co ten tým blokuje a tak dále. Tam máte trochu jiné účastníky. Není to celofirmní aktivita. No? No. Tak. Třetí místo Mráza, XD a HI, takže tři lidi na třetím místě. Alík na druhém místě a přede mnou na poslední chvíli. Na prvním místě je člověk, který nemá zapsaný tento předmět. Skvělý. Dobrý. Tak my vám děkujeme za účast na kvízu. A ještě než se pustíme do té přednášky, tak jenom v rychlosti bychom vás rádi pozvali ještě na Game Jam, který se odehrá... No, ne Game Jam, Game Hack. Game Hack, pardon, Game Hack. Ale on je to vlastně Game Jam. Je to vlastně Game Jam. Takže 17. listopadu až 19. listopadu, jak je ten prodloužený víkend, tak 8.40-hodinový game jam i s přespáním na fakultě. A Honza Matoušek bude účastníkem tentokrát. Nebudu organizátor, takže budu obyčejný účastník. Budete mít, mě porazit, budete mít možnost Honzu porazit. Vás. Tak jo, takže můžeme přistoupit k bodu B, a to je k bodu číslo 2, což je... Počkej, my jsme měli ještě nějaký bod B. O, fáze 2, přednáška. Jo, ta přednáška. Tak pojďme do ní. My jsme se ještě nepředstavili možná. No, tak já myslím, že nás všichni znají, ne? Dobře, tak jenom v rychlosti. Tohle je Honza Matoušek, tohle je Adam Vesický. Úplně obráceně. Já jsem Adam Vesický, tohle je Honza Matoušek. Tak. Tak, a začneme takovým prvním tématem, protože my máme hry a gamifikaci, tak začneme tím, co jsou to hry. Tak určitě jste se s hrami setkali. A když bych vám tady ukázal několik příkladů, byste se mohli zamyslet, myslíte si, že toto je hra? Asi jo. Asi jo,
Tak pojďme na další. Myslíte si, že toto je nějaká hra? Tak pojďme na další. Toto. Myslíte si, že je to nějaká hra? Možná nějaký LARP, nevím. Toto. Myslíte si, že je to hra? Pes vám tady skáče po nějakým frisbíčku. Pro toho psa asi taky. Pro toho psa? Už začíná to trošku skřípat. Tak, toto je hra? To je metavers. Možná, že ne. Tak, a toto? Má to hromadu barviček, hezkých obrázků. Tak to vypadá, že už tápete, jestli to je hra nebo ne. Takže co je vlastně hra? No, hra je nějaká aktivita. Máme na to určitě hromadu. Každý má nějaký po všechny informaci, co to zhruba je hra. Ano. Tohle jsou nějaké jako nejpřiléhavější označení, které jsme vybrali z různých definic. Ano, prostě různé hlavy vymyslely různé definice a vy možná vymyslíte nějakou svoji vlastní, ale většinou se ty definice shodují, že to je nějaká aktivita, jo. Vyvolává vás uspokojení z nějakého toho vašeho postupu, zároveň je tam nějaká interakce, tam nějaká zábava, ta hra mívá nějaká pravidla a většinou se snažíte dosáhnout nějakých cílů, ale ty cíle bývají takové třeba fiktivní nebo uzavřené v té hře. Když se vrátíme zpátky na ty obrázky, kdy jsme jako hádali, jestli to je hra nebo ne, tak na prvním obrázku máte deskovou hru Monopoly. Někteří fanoušci deskovek vám řeknou, fuj, Monopoly nejsou úplně ideální hra, no ale pořád to můžete považovat za hru, protože pořád tam máte nějakou interakci, pořád tam máte nějaký cíl, že se snažíte porazit ostatní hráče, mít co nejvíc peněz a ostatní hráči musí zbankrotovat. Pořád tam jsou nějaká pravidla, nemůžete to hrát úplně svévolně. Prostě podle všech těch definic je toto hra. Když přejdeme na další, tak pokud někteří nevíte, co to je, tak je to něco, čemu se říká tabletop wargaming. To znamená, na stole máte nějaký model terénu, máte tam nějaké armády, a zase podle určitých pravidel, všimněte si, že vlevo ten hráč drží v ruce nějaké měřítko, tak pravidla dovolují třeba posun jednotek jenom určitou vzdálenost, takže máte tam nějaká pravidla. Je tam samozřejmě nějaká interakce, ty jednotky po sobě střílejí, můžou se různě zabíjet. Máte tam samozřejmě i ten cíl, že musíte vyhrát, musíte porazit ostatní. Ale někdy třeba v rámci toho wargamingu asi nezvládnete pozabět všechny jednotky, ale třeba donutíte toho nepřítele k ústupu a podobně. Prostě ty cíle mohou být někdy i komplikovanější, než jenom vyřadit někoho kompletně. Já bych jenom dodal, že takovým hlavním ambasadorem wargamingu v 19. století byl H.G. Wells, což mimo jiné je také autor knížky Válka světu a stroj času. Takže ano, Válka světu jednu dobu běžela i, myslím, že rozhlasově a lidé si mysleli, že to opravdu probíhá. To bylo teda někdy v 50. letech? To bylo v 50. letech v USA. Tak, na tomto obrázku zase máte snímek z nějakého LARPu, což je událost, kde se lidé sejdou v kostýmech a hrají si na to, že jsou nějaké postavy. A zase to má nějaká pravidla, musí se následovat nějaký příběh, souboje mají pravidla. Je tam nějaký cíl, že ten příběh nějak končí, takže určitě je to hra. Tady už se dostáváme do trošku sporných vod. Máme tady nějakou aktivitu, házíme si s tím psem, on chytá ten frisbee a zase nám to přinese zpátky, takže pravidlo by mohlo být, že hodím psovi frisbee, on to musí přinést zpátky, ale chápe pes to pravidlo? Chápat ho může, ale může ho taky porušovat. Tak. A je otázka, co je cílem. Možná utahat toho psa. A nebo pánička. Tak bych jenom dodal, tohle je firma s názvem Joinera. Vytvořila takový, řekněme, metaverse někdy během covidu. Dali to dohromady asi během jednoho jediného měsíce a vzniklo v tom prostředí celá řada remote konferencí. Dnes už to samozřejmě je upozaděný, nebo je to na ústupu, protože lidi se zase naopak rádi setkávají, ale během covidu jedna česká firma dala dohromady poměrně zajímavý metaverse, kde lidi mohli chodit na konference, vytvořit si tam vlastního avatara a víceméně tam nějak interagovat s jinými účastníky.
Takže tohle to není hra, ale je to pracovní nástroj. Dá se to tak říct. Tak a poslední příklad, když se podíváte pozorně, co tam všechno máte, tak ono to vypadá jako úkolníček. Tohle je klasický úkolníček, jenom to hezky vypadá. Ano? Ano, bylo taková úvaha, jak jsem říkal, že to je pracovní nástroj, tak jsem si vybavil lidi, kteří třeba streamují hry a dostali za to peníze, tak pro ně vlastně hra taky jako pracovní nástroj, je to vlastně počítačová hra. Je to tak? Je to tak? A jsou lidi, kteří třeba, já když připravuji materiály na výuku a tu hru hraju z nějakých úplně jiných důvodů, než kvůli zábavě, spíš proto, že potřebuji něco zanalyzovat nebo něco natočit, tak taky je tam úplně jiná motivace. No, ale zase pro tebe pak ta hra úplně nefunguje. Nefunguje. K tomu se možná ještě dostaneme v další části přednášky. Takže máme několik názorů na to, co je hra a můžete si vybrat nebo si nějak smíchat v jednu nějakou definici, ale neexistuje univerzální definice. Tak, to by byly hry, ale lidi samozřejmě rádi hrajou hry. Velmi rádi. Asi nemá smysl se za to nějak stydět. Mimochodem, poznáte tenhle citát nebo frázi "All work and no play makes Jack a dull boy"? Je to z jednoho hororu od Stephena Kubricka, myslím. Osvícení se to jmenuje. Úplně to není relevantní v tom filmu teda ke gamifikaci nebo ke hrám, ale je to poměrně zajímavá fráze, která se i objevuje. Tady to bylo v ofisu jednoho startupu, kde zkrátka to nějak bylo příhodný, ale ta fráze se používá celkem často. Jak ve hrách, tak i... No, já bych to přeložil jako všelijaké chvátání, ano. Toliko prohovat do dobré jest, ale tady to není tak explicitní. Tak. Tady máme nějaký team building, Mortal Kombat. Tohle je fotka z Mnichova, kde v podstatě ty hry fungovaly jako krásný icebreaker. To hraní her nebylo hlavním tématem té konference, ale přinesli jsme tam tenkrát celou řadu her právě proto, aby jsme nalákali potenciální kandidáty na nějaký, řekněme, zajímavý programátorský role. A fungovalo to jako krásný icebreaker, takže tady ty hry sloužily právě původně jako navázání nějaké konverzace. A tu hru, kterou jste teď hráli, ten quiz, tak tohle původně byla taky gamifikační aplikace nebo aplikace, která sloužila v rámci teambuildingu k různému stmelování týmu a původní verze byla vytvořena v bývalé firmě, kde jsem pracoval. Byla to v podstatě takový herní nástroj, který jsme i používali na edukační účely. Takže klasický pub quiz, ale mohli jsme tam dát i otázky. Takže na ty hry narazíte opravdu všude možně. A teď tam máme vlastně rozbor, proč vlastně hrajeme hry. Hrajeme, protože nás baví, nebo protože nás uspokojí, nebo protože jsme na nich závislí. Proč hrajeme hry? Máte ještě nějaký jiný důvod, proč hrát hry? Protože jsem hodně času. Spíš jako prokrastinace. Ale proč si člověk zvolí pro tu prokrastinaci pro zrovna tuhle aktivitu? Je taky jako aspoň akční, jako když koukám třeba na video, tak něčím, když jde o to hru, tak je to aspoň takový, jako, že mám možnost něco jako ovlivnit. Takže tam nějaká interaktivita zajímavá. Je tam třeba nějaký příběh, který by mohl být zajímavý. Víte, co je tohle? Dopamin? K čemu to slouží? No, to takový tak, hormon taky. Štěstí. Takhle. No. Tady mi to něco vyskočilo. To je spíš oxytocin. On se to tak nějak tříští. Máme oxytocin, serotonin, dopamin, máme... Adrenalin, endorfin. Ten dopamin by se dal nazvat jako hormon satisfakce. On řeší i motoriku, paměť a další věci, ale je to nějaký systém, který se vyvinul strašně dávno, už v podstatě u prvních obratlovců a řeší v podstatě tři věci. Challenge, achievement a pleasure. A různý typy živočichů mají různě implementovaný ten dopaminový systém. V podstatě,
Existuje několik teorií, jak se ten dopamin vyvinul u lidí. Jedna teorie říká, že někdo v evolučně, nějaký živočich, dostane hravost jako ten socializační aspekt, jako nějaký důležitý, řekněme, důležitou evoluční feature, bychom mohli říct. Evoluční výhodu. Výhodu, děkuju. A tím pádem se ta evoluce následně zrychlí. A nebo ta hravost nastartuje automaticky, jakmile ten živočich dosáhne určitý inteligence. Což, když se díváte, kde všude u zvířat pozorujete hravost, tak zjistíte, že většinou na to narazíte u savců, ti bývají docela chytří, anebo i u některých velice chytrých ptáků. Tak tady máme. Krkavcoviti jsou asi nejchytřejší ptáci. Všimněte si, jak si hraje. Člověk, pták, pes. Takže není to jenom záležitost savců, jsou to i ptáci. U savců jsou to dokonce i krysy, vidry. Není to jenom záležitost psů a koček. U savců je to většina, no. Protože savci velice často fungují v různých smečkách. Myslím, že to bylo pozorované dokonce i u chobotnic. No. Tak chobotnice dokážou být velice chytré, teda pokud zrovna nevěští budoucnost. Nicméně třeba u ryb, paryb, jako jsou žraloci, tak tam ten dopamin hraje v podstatě jenom jednu jedinou úlohu, a to je nějaký pocit satisfakce z ulovení potravy, pokud je to masožravý žralok, svoji bíložravý žraloci. A celá řada živočichů právě ten dopamin má poměrně zjednodušený, že vidí potravu, tu potravu sežerou a potom dostanou ten dopamin search v tom mozku, který díky kterému potom mají ten pocit spokojenosti, že dosáhli nějakého achievementu. Věděli, že by měli jíst. Ano. Že je to dobré jíst. Na druhou stranu ta hravost, pokud už ten živočich má implementovanou tu hravost, tak zároveň to potom posiluje jednak ty sociální aspekty, redukuje to stres. A zároveň se přitom učí. Kognitivní schopnosti to optimalizuje a spoustu dalších věcí. Takže proč vlastně hrajeme hry? Kdybychom to mohli shrnout, tak jednak na vás působí ten dopamin, který chcete, přináší vám pocit štěstí, proto se taky někdy dopaminu přezdívá hormon štěstí. A zároveň je to hormon závislosti, protože jakmile je třeba někdo závislý na alkoholu, nebo na drogách, nebo na počítačových hrách, tak je tam ten dopamin. Tak je to právě kvůli tomu dopaminu. Tak. Zároveň vidíte třeba nějaký progres, což vás taky uspokojuje. Postupujete nějakým příběhem, dostáváte se k nějakému cíli, postupně se zlepšujete vaše postava třeba. Samozřejmě chcete v té hře někomu nakopat zadek, obrazně řečeno, anebo chcete prostě porazit tu hru. Je to tím, že obecně lidi jsou status driven a díky tomu oni v těch hrách i hledají nějakou tu takovou tu satisfakci jednak v rámci komunity, i v rámci třeba toho single playeru, že něco si zahrajou a zároveň pak vidí ten achievement a jsou spokojení, že něčeho dosáhli. Ta hra pro ně prostě představuje nějakou výzvu. Zároveň, když hrají hry, tak se můžou přitom seznamovat s jinými lidmi. Vlastně ty hry většinou hrajete s nějakými dalšími lidmi, pokud to není zrovna single player. Takže můžete s těma dalšíma lidma interagovat, poznávat, jací oni jsou a ostatní zase poznávají vás. A postupně si utužujete vazby. Tak a zároveň tím vlastně se stáváte členy třeba nějaké komunity. Jo. Vím, že třeba deskovkáři nebo hráči deskových her tvoří docela rozsáhlou komunitu, kteří spolu živě diskutují různé hry a co by mohli hrát. A stejně tak hráči počítačových her. Když se podíváme na ten obrázek, když se podíváme na ten obrázek, tak tady máme člověče, nezlob se. A třeba jenom když se podíváme na ten bod číslo 2, vidíme progres, tak to je taky poměrně důležitý aspekt u designu her, že ten hráč musí vidět v každém momentě ten svůj progres, nějakým způsobem definovaný. A třeba v tom člověče, nezlob se, progres je definovaný tím, kolik máte v domečku těch figurek. A jak daleko na tom plánu máte ty zbývající figurky? Proto třeba u her je vždycky doporučený, aby
ty staty, které nějakým způsobem definují ten progres, ať už je to počet životů, ať už je to cokoliv jiného, tak aby byl vždycky viditelný a hráč to nemusel někde rozklikávat. A zase na druhou stranu máme hry se skrytou informací, ale pořád, i když máte hru se skrytou informací, nějaké ty informace ten hráč vidí. No jo, ale to by byly hry. Ovšem, my se nechceme bavit jenom o hrách, my tady chceme i seriózně pracovat. No. Tak co je to ta gamifikace? Adame. No, napadá někoho, co to je gamifikace? Převedení tý hraní z části těch dopamin hitů do reálního světa. Do jakého světa? Do reálního světa, do aplikací. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano. V podstatě do těch často trefil. Do těch částí, které obecně pro tu hravost nebyly optimalizované. Tak. Takže prostě zavádíme ty herní prvky do míst, kde byste třeba úplně nečekali, ale zavádíte za nějakým účelem, třeba podnítit tu hravost nebo za tím účelem, aby lidi ty běžné věci využívali. Když se bavíme o ty gamifikaci, tak většinou se o ní hovoří ve dvou kontextech. Jednak v kontextu těch aplikací, to je nějaká marketingová gamifikace, a pak v kontextu pracovního prostředí, to je zase v kontextu, řekněme, poměru zaměstnanec, zaměstnavatel, employee satisfaction, employee experience a podobně. Takže to jsou nějaký dva hlavní kontexty. Tak se pojďme projít. Je tady ještě jenom taková vsuvka, co se týče historie, která je poměrně pochmurná, protože byť samozřejmě hry tady existovaly už ještě ze stadiu Egypta, tak ta gamifikace se začala prosazovat teprve v posledních několika málo desetiletích. No, ale vidíme tady nějakou hodně starou hrací kostku, ale to je pořád ve hrách, že jo? No toho trošku hodil vedle Jan Amos Komenský, někdy v 16. století, myslím. On byl teda poměrně kontroverzní osobou, takže až někdy 100 let po jeho smrti se začaly, řekněme, rehabilitovat ty jeho názory. Objevil se ten pojem tenkrát škola hru, který původně něco, měl úplně jiný trošku, význam, trošku protože jiný význam. Když Jan Amos Komenský psal ty svoje díla, tak v jeho podání škola hru byla škola jakoby dramatem, že ty studenti nebo žáci hráli jakoby v těch divadelních hrách nějaké postavy a tím se něco učili. Každopádně se to změnilo. Každopádně s Komenským bychom mohli spojovat snahu o gamifikaci školního prostředí. Poznává někdo tuhle instituci? Je to mimochodem úplně první z instituce, která byla spojená s gamifikací. Rok 1908. Ano, ano, scouting. A sbírání bobříků, to je sbírání gamifikace. Sbírání bobříků, asi největším ambasadorem u nás byl Jaroslav Foglar. Ano. Někdy ve 30. letech. Od tu taky pochází ty bobříci mlčení, bobříci odvahy, hoši od bobří řeky. A bobříci bobříků a tak dále. Bobříci bobříků, pak to trochu zprzdil komunismus v 50. letech a všechno se to přejelo do pionýrů. Takže to pak už sloužilo i k nějakým politickým účelům, ale skautský oddíl skutečně byla úplně první instituce, která vyloženě stavila na té gamifikaci. Tak. A tohle znáš asi ty? Tohle znám asi já. To je z minulé firmy. Tady v podstatě to jsou takové ty různé firemní sešlosti, kde se řeší. Tohle byla první akce, kde jsme představovali tu aplikaci, ten herní kvíz. Takže používali jsme to i pro nějaký, řekněme, průběžný vzdělávání zaměstnanců, nejenom jako socializační aspekt, ale snažili jsme se tam i edukovat nějaký zásadní záležitosti. Tak. Tady máme ještě časovou osu. Tady jen pro informaci, teprve v 19. století vznikly odbory, na základě kterých se potom etablovaly ty různé podmínky pro zaměstnance. Samozřejmě tenkrát ještě neexistovalo nic jako employee experience nebo podobné záležitosti, to se etablovalo až v 90. letech. Ale postupně se to tam začalo nahlodávat. Tady bylo takový zajímavý období, jednak v rámci socialismu se v podstatě na tu gamifikaci úplně nehledělo. Během socialismu, aspoň v bývalém Československu, se hledělo na produktivitu a plánování. Tady mám takový... No, k tomu si ještě něco řekneme. Tam mám ještě jeden slide. Nicméně jenom vám pustím poměrně krátký dobový video ohledně toho plánování.
Naše koule uspokojí každého kominíka, i toho nejnáročnějšího. Dodáme vám koule malé, střední, velké i největší. Máme bohaté zkušenosti i tradice. Nejenže plníme plán výroby koulí, ale občas ho i překročíme. Koule vyrábíme podle plánu a podle plánu zvyšujeme produktivitu práce. Koulí děláme stále víc a stále levnějších. Za vzorné plnění plánu dostáváme prémie, uznání a pochvaly, koho by to nepovzbudilo. A proto dále zvyšujeme výrobu koulí malých, středních, velkých i největších, kulatých i hranatých. Ano, dá se říct, že ani v 70. letech Západ na to nebyl o moc líp, protože tenkrát vznikla éra hippies a pracující třída se snažila distancovat vesměs od všeho, co tak nějak připomínalo rozmary mládeže. Takže řekněme, až teprve na konci 80. let tady třeba začaly vznikat věrnostní programy, to zavedly aerolinky původně. To vlastně funguje dodnes, že jo? Sbíráte bodíky, máte kartičku? Ve všech firmách prakticky. Ve všech firmách, hlavně v obchodních řetězcích, věrnostní programy, slevy a podobně. Takže to byly takový, řekněme, první pokusy to přinést do toho ne pracovního, ale řekněme, do toho marketingu a do produktů, které prodávaly ty společnosti. Éra těžkých korporátů, samozřejmě IBMko, 80. léta, kravaty, dress code. Tam jako úplně ty hry moc... Spousta těch firm přežívá tady v těch reálích dodnes, o tom si taky ještě něco řekneme. A zajímavý potom byly 90. léta, především 90. léta u nás, protože tenkrát nastartovaly ty počítačové hry a lidi se začali bát, že to v lidech nebo že to v dětech hlavně začne způsobovat nějaký třeba násilí, agresi a to byly různý novinový články, že nějaký střelec vystřílel školu, no jo, protože hrál třeba nějakou agresivní hru. Tady mám ještě taky další krátký sestřih, to je teda se seriálu Gamepage, který vznikl v roce 98 a tam se tomu tématu poměrně často věnoval. Dokonce tam i zmiňovali různý takový skoro až kontroverzní názory obecně. No, na to, že prostě na hráči jsou spodina společnosti. Ano, ano. Jo. My jsme tu dobu zažili, takže my o tom víme svoje. Jo, to bylo pořád. Nehraj pořád ty hry. Běž si třeba ven. Tady to je. Dobrý den, vážení pařani. Pařani není češtinsky ten nejsprávnější výraz. Ale jiný zatím neexistuje. Takže vážení pařani. A teď nahlédneme do duše kvejkaře, který má svoji vášení stále ještě pod kontrolou. Já si myslím, že tady ta společnost, to jsou lidi, kteří k těm počítačům mají trošku vztah. To je skupina fanatiků. Tyhle ty fanatici jsou všech věkových kategorií, nejsou to zdaleka podle všeobecného mínění pouze děti a teenageři. Stejně tak třeba pan Cyril Svoboda, který říkal před volbami, že jakmile vidí své děti hrát počítačové hry, tak okamžitě vypíná počítač. Takže i z tohohle pohledu bych se na ty útoky koukal. To, že to je generační záležitost, je ještě ostřejší tím, že opravdu ta generace našich, řekněme, otců nemá prakticky žádnou zkušenost s počítačovými hrama. Počítačové hry člověku dávají určitý prožitek dobrodružství, kvůli kterému se dřív lidi museli vydávat za humna s balíčkem buchet. Mamka říká teda, že když se to hraje dlouho, takže to potom je nebezpečný. Co si myslíte o hraní her? Myslíte, že spíše můžou zpříjemnit život, nebo že to jsou zloději času spíš? Jo, jsou to jste řekla správně, jsou to zloději času, jsou. Mm-hmm. Ale já dělám těžkou cenzuru doma. Opravdu totální jsem, nekompromisní. A když hraješ Quake a něco si takhle nepodaří, jsi potom agresivní? Určitě agresivní nejsem, protože já tu hru beru opravdu jenom jako odreagování a jako srandu, že to... Novináři, kteří o tomhle tom píšou, velice často zaměňují gambling a počítačové hry. Oni zaměňují vlastně výherní hraní a hraní pro nějaký prožitek ze hry. Jo. No, v podstatě jde o to, že lidé, kteří z vedení vysokých škol, kteří tomu tak nějak nerozumí moc, si namlouvají, že hraní her zatěžuje tu síť a prakticky v podstatě nemají počítačové hry rádi z principu, tudíž nějakým způsobem se to pokouší zakazovat. Studenti se vlastně nemůžou pořád učit, jo? To by potom nemohli vůbec nějak existovat. Jsme v projektu, který se jmenuje GATE, neboli G8, je to na Národní třídě v Paláci Metro a vznikla tady vlastně první legální počítačová herna v České republice.
Jak se vůbec stane normální, dejme tomu zdravý člověk, šéf-redaktor herního časopisu? No, tak já jsem rád, že mě bereš jako normálního člověka, ale každopádně není to žádná senzace ze dne na den nebo tak. Posledním exponátem v naší dnešní galerii je stránka s provokativním názvem Kultura kriplů, která vznikla jako reakce na stejnojmenný článek v časopise Reflex, jež nás všechny, myslím tím počítačové hráče, de facto označil za duševní kriply. Tak. Takže vidíte, že ty názory na hry a hraní a na hráče byly všelijaké a spousta lidí třeba neměla úplně pochopení, protože lidi hrají nějaké hry. Třeba zajímavý, že ten pojem gamifikace vznikl až v roce 2002 a vymyslel ho Nick Pelling, když vyráběl bankomaty. On do toho vnesl nějaký název, že to potřebuje gamifikovat, aby to bylo zajímavé pro ty zákazníky, když si budou vybírat ty peníze. A pak se to začalo objevovat na konferencích a tak nějak postupně se ten název začal etablovat, ale bylo to skutečně až v roce 2002, kdy ten člověk, co vytvářel ATMka, tak ten pojem použil na nějaké konferenci nebo někde podobně. Dneska v podstatě zpět zhruba 6-8 let, možná od toho roku 2011, u nás je to spíš od roku 2016-17, zažíváme gamifikační boom, kde se ta gamifikace snaží dostat úplně do všech koutů toho pracovního prostředí. A nejenom do koutů pracovního prostředí. Pracovní prostředí, protože ty firmy jsou si samozřejmě vědomi toho, že aby nahajrovali někoho především z generace Z, tak zkrátka musí umět mluvit těm jejich jazykem a musí tím nějakým způsobem promlouvat. Ale zase jako ty přístupy jsou různé ty a ne přístupy jsou různé. Jsou úplně dobré. Tady máme ještě další dvě ukázky, které vám pustíme. To bychom pak nechali na vaší interpretaci. Tak. Asi tam nedostane. Tak, to je dobrý. Nastartuj svou kariéru. Vstup do světa Lidlu jako trainee. Sbírej nové zkušenosti i odměny na cestě stát se manažerem prodejny a posuň se tak na další level. Pokračuj na kariéra.lidl.cz. Tak prosím vás, my vás tady teďka nepřemlouváme, abyste šli do Lidlu. Ještě tu mám jednu video, tak počkat. Dobrý den. Dobrý den. Jaké je vaše nejvyšší dosažené vzdělání? Bakalář. Mám MBA a navazující biznisový kurz. Vysokoškolské. A co nejvyšší dosažený level v nějakém RPGčku? RP... Prosím? RPGčko, to je ta bazooka, ne? Jsem na 80 webovku. No, já teda hraju spíš FPSka. Takže hrajete hry? Hry jsou pro děti. Můžu se jenom zeptat, jak to souvisí s tou pracovní pozicí? Hraní her prokazatelně tříbí vlastnosti jako trpělivost, postřeh, práci pod tlakem a strategické myšlení. A hry jsou ztráta času. Single nebo multiplayer? Máme s klukama takovej klan, takže multiplayer. PC nebo konzole? Oboje. Kde se vidíte za 5 let? Rád bych vedl nějaký tým. Zkušenosti už mám z LOLka. Tak gratuluj. Jo. Tak jak to na vás působilo? Je tohle, byla tohle gamifikace? Nebo ne? No mě z toho spíš se dělalo trošku blbě. Spousta lidí to skočí, ale IKáci ne. No dá se, že tohle je spíš stylizovaná HR kampaň. Mně to teda přijde jako hezky ptáčkovi zpívají, když lapají. Ale jak potom vypadá ta firma v reálu, když tam přijdete a máte tam pracovat? Korporát. Jo. U té to může být nějaký korporát. Nechci tady teďka jako nějak něco říkat. U toho Lidlu, jako nikoho co dělá ta pokladní, tam prostě kdo pracoval v Lidlu, takže nevíme. Tam jako... Akorát nakupujem, takže no. Těžko říct, ale... Když se zeptám ještě předtím, tak bude pojem People Ops. Co to je? Tak... Ono dneska už existuje celá řada rolí jako Chief Engagement Officer, CNO, pak People Ops, to jsou lidi, kteří řeší vyloženě komunitu v rámci firmy. Většinou to jsou externisti, konzultanti v rámci firmy. Takže to není přímo HR-ko. Není to HR-ko. V podstatě People Ops vzniklo kombinací HR-ka a community managementu. Hodně drsný korporátský. Je to prostě interní community management, dá se říct. Pak máme
Dev Advocate, taky to trošku potom spadá pod ten community management, protože Dev Advocate tak nějak komunikuje s developerama a překládá to ostatním oddělením, co developři potřebují. Takže těch rolí je celá řada, každá, některý mají svoje průniky, některý jsou i synonyma. A People Ops to je název, který vznikl, zaznamenal jsem to tak 3 roky zpátky, poprvé, kdy se ta role etablovala, někde to bylo na LinkedInu. A většinou to byli konzultanti, kteří přicházeli s nápadem, pojďme spravit vaši kulturu ve vaší nefunkční firmě. Tak pojďme se podívat na to, jak by se ta kultura dala upravovat. Ale tady ještě jenom zmíním. Máme ještě něco. V podstatě jsou samozřejmě lidi, většinou to jsou lidi ve vyšším managementu, ale samozřejmě i lidi z marketingu, ze sales, account managementu. Jo, a to jsou takový ti občas staří páprdové, kteří tomu pořádně nerozumí. Jinak to jsou lidi, kteří vyrostli v době, kdy ta gamifikace vůbec nehrála prim v těch firmách. Pak to jsou lidi, kteří i třeba v 25 letech, ve 23 letech zkrátka ty hry nehrajou. A občas je tam taková snaha ty názory převádět i na ty developery, v podstatě všechny ty oddělení, které jsou pod nima, a pak zjistí, že to takhle úplně nefunguje. No, prostě ten názor je takový, že člověk má přece pracovat, ne si hrát. Ona ta gamifikace většinou je doménou hlavně lidí, kteří mají nějakou kreativní práci, což jsou designéři, jsou to developři taky samozřejmě. A většinou mají pozitivní vztah ke hrám. Většinou mají pozitivní vztah prostě ke hrám. Prostě není univerzální. A třeba v marketingu, v account managementu, aspoň nemám žádnou studii, o kterou by jsem se mohl opřít, ale z mojich vlastních zkušeností je to třeba 1:10, že na 10 hráčů z IT oddělení spadal možná taky jeden marketák, který si občas ty hry zahrál. Takže tam byl poměrně zásadní nepoměr v tom, jakým způsobem vnímali hry lidi z jiných oddělení. Tady ještě krásný citát, tohle je teda začátek 20. století od Theodora Roosevelta. Neplést si s Franklinem Rooseveltem. Franklin Roosevelt dělal prezidenta USA ve 40. letech, tenhle byl o 40 let předtím. A on říkal, on byl ambasador takový ty typický pracovní etiky, že když pracujete, tak pracujete a za žádných okolností neprokrastinujte, nehrajte si. Tady mám ještě jeden slide. A tohle mimochodem je jenom 5 dní starý, 5 dní stará proklamace. Je to z Indie. Teď si přesně nevybavu na jméno toho člověka. Vyvolalo to poměrně zajímavé povyražení v té komunitě ajťáků i obecně na LinkedInu, kde se o tom hodně mluví, když vydal tuhle proklamaci, že zkrátka mladí lidi by se měli naučit mít rádi 70-hodinový pracovní týden. A pak přijdete do nějakých diskuzí někde na internetu a co pro boha ty ajťáci dělají, akorát programují nějaké štvavé články a já nevím, co všechno, ale... Je to tak. Když jsme se o tom snažili ve firmách, kde jsem působil, tak taky občas to nepadlo na živnou půdu. Tohle je mimochodem e-mail z jednoho korporátu nejmenovaného, kde jsem se pak ptal na nějaké obecné možnosti zavádění jak edukativních procesů, které by byly gamifikované, tak když to shrnu, když chcete relaxovat, běžte domů, tady se prostě pracuje. Není tady prostor pro žádné hry. Tohle je tam ta spolupráce neklapla. Tohle je z další firmy. Jsou třeba lidi, kteří nerozumí ničemu, co se nedá přepočítat na nějakou business hodnotu. A to je právě ten problém, že ta gamifikace obecně tu business hodnotu nepřináší napřímo. Je tam nějaký, řekněme, second order impact. A spousta lidí se s tím nedokáže stotožnit. Řečeno v herní mluvě, hraní je prostě nějaký špatně vyjádřitelný boost k nějaké produktivitě. Je to tak. A lidi samozřejmě, kteří té produktivity dosáhli bez té gamifikace, tak nedokážou pochopit, proč ty lidi tu gamifikaci vlastně potřebují. Zase nedokážou pochopit, že prostě každý není takový jako oni. Tak, my se můžeme podívat na různé příklady té gamifikace, jak ji vidíte v různých prostředích, tak například automobilka Ford vyvinula aplikaci Ford Leaves, že vám to na palubní desce ukazuje takové zelené listí, ale jenom když jezdíte opravdu ekologicky, úsporně, nešlapete zbytečně na plyn, tak se vám tam postupně rozvíjí takový zelený stromeček, postupně vám to tam zarůstá. Ono je to hezké, je to zelené. Další prvek gamifikační, to je někde ve Švédsku, myslím. Stockholm. A máte tam, normálně máte rychloměry, které vám říkají, jedete moc rychle, zpomalte. Když jedete moc rychle, tak vám to dá pokutu.
když jedete normálně, nebo tak, jak máte jet rychle, tak vám to pokutu nedá, ale takový smutný, mohlo by vás to třeba odměnit. Tak ale oni ve Švédsku vymysleli loterii, že vyberou prostě náhodného řidiče, který dodržoval rychlost, a dají mu určitý podíl z těch pokut, který se vybrali za překročení rychlosti. Ono to spadá trošku na customer experience, protože pokud někdo řídí auto, tak by se mohl považovat za uživatele těch veřejných silničních sítí. A problém je, že tady v těch reálích většinou, když někdo něco provede, tak je potrestaný, jak třeba ve státní správě, tak no, v dopravě. A když něco udělá dobře, tak se nic nestane. No. Takže oni potom zavedli tuhle tu věc a dokonce jsou na to i nějaké pozitivní výsledky. Asi o 60% se pak snížil počet projetí na červenou nebo počet překročení rychlosti tady v tom úseku. Teď už si přesně nevzpomínám, jak přesně to bylo, ale bylo to kolem těch 60%. K tomu Švédsku se možná ještě dostaneme, ale to až na konci tady těch několika příkladů. Další takový zajímavý gamifikační prvek, různě po světě, například v Maďarsku nebo v USA, nebo myslím, že i v Japonsku, máte silnice, na kterých je nějakým způsobem upravený povrch tak, že když po něm jedete, tak vám to hraje písničku. A když jedete správnou rychlostí, tak vám to hraje tu písničku tak, jak ji znáte. Ono to vibruje přes tu karoserii, je to v Dánsku, je to v Maďarsku, je to v Japonsku, je to v několika zemích. Ve Francii myslím, že taky, když si to vygooglíte, tak pak najdete tu nejbližší silnici, pokud byste si to chtěli vyzkoušet. Nejbližší je, myslím, že právě v tom Maďarsku. Tak, pak takový typický příklad zase z mobilních aplikací. Duolingo je docela známý všelijakou gamifikací. Už to možná trošku začíná být otravné, že vám to pořád říká, no máte ten strejk, že už jste 300 dní po sobě otevřeli Duolingo a něco jste se naučili, jo. Ale opravdu vám to ukazuje ty různé achievementy, různé hezké obrázky, motivuje vás to, abyste to Duolingo používali. Tak a tak, to máš asi ze své firmy? Ano, tohle bylo z firmy, kde jsem pracoval. V podstatě ta firma měla něco, čemu se říká NPDD, to je zkrátka pro Non-Product Development Days. Každý zaměstnanec měl jako benefit, že mohl jeden den ve sprintu, což bylo jednu za 14 dní, strávit něčím, prací na něčem, co nemělo vyloženě business hodnotu. Bohužel produktáci to nepochopili úplně správně a oni potom začali považovat třeba refactoring za to NPDD, protože refactoring vlastně nemá přímou vazbu na vytváření hodnot. Je tam nějaká investice do budoucna, kde se to projeví třeba za pár dalších cyklů, ale bylo těžké přesvědčit lidi, co řeší ty investice, budžety, že zkrátka refactoring je potřeba. Takže my jsme to pak ještě rozšířili, že refactoring byl součástí toho klasického plánu. A místo toho původního NPDD jsme pak zavedli edukativní procesy. Používali jsme i různé gamifikační nástroje, byly tam třeba scoreboardy, leaderboardy, bylo tam spousta takových těch věcí, co znáte z počítačových her, včetně gamifikovaných slajdů, nebo řekněme fancy slajdů s pixel artem. No a včetně těch kvízů. Přesně tak, takže v podstatě tohle byla, řekněme, taková iniciativa, která měla za cíl edukovat ty lidi nějakou gamifikační formou a zároveň jim ještě umožnit, aby se toho účastnili v pracovní době, což bylo dost těžký tenkrát prosadit, že vlastně ubereš 10% z delivery. No, vlastně bylo 10% ti lidi nedělají na těch produktech. Přesně tak, takže nebylo to úplně jednoduchý, ale dopadlo to dobře. Tak, tohle je můj oblíbený slide. Znáte OKR? Víte, co to je? To je zkrátka pro Objectives and Key Results. Je to metodika, která se používá, myslím, že teď nevím, jestli Spotify nebo Netflix. Jedna z těch firm to má zavedený poměrně úspěšně. A většinou se to používá na interní iniciativy. To znamená třeba interní web, careers web, nebo medium články, nebo příprava na konferenci, příprava na meetup. To jsou různé iniciativy, které nemůžete někomu fakturovat jako klientovi v rámci firmy, ale má to nějakým způsobem vliv na budování značky, brandingu, přitahování nových lidí a tak dále a tak dále. A ta jedna firma, kde jsem chvíli působil, tak ona měla ty OKR skutečně velice dobře implementovaný. Měly tam potom různý scoreboardy. Nebylo to v rámci teda jednotlivců. To si pak ještě řekneme, jaký jsou nějaký antipaterny. To bylo v rámci oddělení. Třeba Finance and Legal oddělení mělo vždycky nejvíc. Ty se nesmírně snažili, aby měli OKR splněný.
měli třeba 87% a inženýrník měl nějakých 82% na konci Q3, myslím, že to bylo znamená kvartál číslo 3, bylo to někdy na přelomu srpna a září. A když potom CTO v rámci All Hands Meetingu ukázal tenhle slide, tak to nesmírným způsobem namotivovalo všechny ostatní týmy, které tam u toho byly, že by se hrozně rádi angažovali, aby prostě porazili to oddělení Finance and Legal v těch OKR-kách, začali psát medium články, začali se nesmírně angažovat, aby právě na konci porazili to jedno oddělení. A někteří se skutečně hryzli a zabrali. Přesně tak. Takže to mělo nesmírný vliv na produktivitu v podstatě s cílem někoho porazit. Byla tam ta kompetitivnost, která nesmírným způsobem nastartovala tu motivaci pro splnění toho plánu. Všem tato kompetitivnost se musí vzít za správný konec. Přesně tak. Tady máme ještě Scrum. Scrum Poker, to je zase taková, řekněme, gamifikovaný způsob, jak řešit estimation, to znamená odhady softwarových projektů, nebo spíš to jsou odhady náročnosti nějakých feature, kdy lidi používají buď to karty, nebo nějaký vizuální nástroj, že se tam třeba přihlásí přes mobily. Používají se Fibonacciho čísla, myslím, že mělo by to být teda do 21, pak to jsou 40, 50, cokoliv, ale od té jedničky do 21 by to měly být spíš Fibonacciho čísla. A tady se odhaduje komplexita projektu nebo komplexita feature. S tím, že cílem je, aby co nejvíc lidí zvedlo pokud možno stejnou kartu. Jakmile tam jsou nějaký rozpory, tak se to musí vyjasnit, Scrum Master to facilituje a pak musí to prodiskutovat. A dohodnout se prostě na... Když třeba Káťa řekne, že to bude za 3 story pointy a Petr řekne, že to bude za 20 story pointů, tak to znamená, že jeden z nich asi nemá představu, o čem ta feature vlastně je. Tak firma Atacama, ta zavedla takovou, řekněme, víceméně oni mají nějaký proces v engineeringu a zavedli proto úplně jiný wording, aby to transpilovalo do nějakého RPG světa, kde mají ground crew jako posádku, která je neustále na zemi, pak mají astronauty nebo lidi, kteří jsou na nějakých misích, který vysílá na mise, což jsou různý týmy, které pak řeší různý featurey. A v podstatě díky tady tomu jenom jednoduchému wordingu oni začali i ty lidi uvažovat v kontextu toho umělého světa. A najednou si představovali, že jsou na nějaké misi a tam plní nějaké úkoly. Takže potom třeba, když někdo chtěl po Grand Crew, aby převzala projekt od nějakého týmu, který byl na nějaké misi, tak to nefungovalo, protože Grand Crew řekl, prostě my nemůžeme, my jsme na zemi, my tady máme na starosti support, operations a podobně, takže tohle po nás nechtějte. No, ale někde přece jenom rozběhali v té firmě v podstatě takový LARP. Jmenuje se to Space, ta iniciativa, oni jich mají víc, oni mají třeba, myslím, že i nějakou karetní hru Atamage se to jmenuje, mají toho celkem dost. Tak, co pro gamifikaci potřebujeme? No, potřebujeme nějaké ty herní prvky. Takže zaprvé musíme mít jasný záměr. Musí to řešit nějaký problém. Kdybyste vzali meetingovku a udělali z ní laser room arénu, tak to úplně nebude fungovat. Bude to sice hodně fancy, teda meetingovka, ale s gamifikací to nebude mít nic moc společného. Checkpointy, milestony, nějak to rozumně napejsovat. Mít tam nějaký progres, mít tam nějaký výzvy, ale tak, aby se postupně stupňovaly a aby ten člověk věděl, kde se právě nachází. Metriky progresu samozřejmě. To je vlastně, to souvisí s tím, že člověk musí vědět, kde se nachází. Že? Social reinforcement. To jsou právě ty scoreboardy, leaderboardy, kde ten člověk potom vidí, jak na tom je. Může třeba mít nějaký certifikace, nějaký odznáčky. Ale pořád jako trošku mi tam naskakují nějaký antipaterny. Jo, to si pak za chvilku řekneme, co tam ještě potom, čemu se ten člověk musí vyvarovat, co to implementuje. A důležitý samozřejmě je nárůst obtížnosti. A k tomu se dostaneme za chvilku, tam taky na to máme krásný diagrámek. A to zase přeplujeme pak zpátky do her. V rámci toho social reinforcementu taky může být vaše karma. Že máte dobrý pocit, že jste zkrátka třeba někomu pomohli. Že jste udělali něco dobrýho pro svůj tým. Taky to může takhle být. Že zájem, podnět, výzva, odměna, feedback a takhle dokola. Musí to pořád v těch lidech vzbuzovat nějaký zájem. Nesmí se toho projektu účastnit, nebo toho ty iniciativy jenom proto, aby se ty iniciativy účastnili. Že to je doing things for the sake of doing prostě things. Opadne zájem, tak nemá smysl té gamifikaci pokračovat. To už byste ty lidi akorát nutili do toho. Já si jenom podívám, jestli jsem tu ještě nechtěl pustit nějaký video, ale myslím, že ne.
Ještě to piano vlastně jsme chtěli pustit. Jo. Tak ještě další příklad gamifikace, a to je právě z toho Švédska. Lidi moc nechodili po těch schodech, někde v metru nebo po schodu. Všichni využívají eskalátor. Ale co kdybychom jim to trošku ozvláštnili, udělali to něčím zajímavé? Trošičku obarví ty schody. Připomíná to piano. Co se stane? Další den. Hele, ono to hraje. Ty samozřejmě zvědaví jako opice. Tak si s tím začnou hrát. No ale přitom využívají ty schody. Už jich nejezdí tolik po tom eskalátoru. Takže ten jasný cíl a záměr v podstatě bylo o tom, aby se lidi rozpohybovali a nechodili potom. A tak jim ten pohyb udělejme prostě zábavnější. Zábavnější. Což já bych tady možná navázal takovou drobnou vstupku, protože před touto přednáškou já jsem se potřeboval dostat do 9. patra a pak zase zpátky sem do minus jedničky. A kdyby ty schody byly třeba pomalované jako piano, tak bych je vybíral častěji. Dneska jsem je vybíhal, protože jsem musel, protože výtahy nejezdily. Možná kdyby nějakou podpořili nějakou gamifikaci ty výtahy, ale výtahy nejsou živí tvorové, kteří by na to nějak reagovali. Ale by stačilo, kdyby aspoň fungovaly, když si přivoláš něco z minus jedničky, co už je v jedničce, tak aby nesletěl výtah ze 14. patra do té minus jedničky. Ale možná, kdyby se podařilo stimulovat třeba studenty nebo uživatele této budovy, aby více chodili po schodech, mohlo by to být zajímavé. Tak, Hrají různí lidé, různá individua. Jenom ještě zmíním, Richard Bartle, to je člověk, který vymyslel úplně první dungeonovku multiplayerovou už někdy v 70. letech. A na základě toho později vymyslel, nebo přišel na 4 základní archetypy hráčů. Jak počítačových hráčů, tak obecně. Mm. Achiever, explorer, socializer a killer. A každý se v tom dokáže nějakým způsobem najít. Ten achiever se snaží prostě sbírat různé ty bodíky, snaží se vlastně splnit všechny ty výzvy, které tam jsou. Zatímco explorer se snaží tu hru prozkoumat, třeba nějaká různá zákoutí. Někteří exploreři třeba hledají bugy v té hře, ale někteří třeba hledají, tam nejsou nějaké sidequesty nebo něco zajímavého. To je třeba ten člověk, pro kterého se hodí R&Dčko, což je Research and Development. Člověk, který dělá analýzy, prozkoumává ten trh, dělá nějaké průzkumy a podobně. Pak někteří lidé hrají ty hry kvůli tomu, aby se seznámili s jinými lidmi. Nebo třeba, aby se naučili vést týmy. Je spousta lidí, kteří dělají potom ve firmách ředitele a mají tu zkušenost s vedením týmu právě z nějaké počítačové hry. A pak je poslední skupina lidí, nebo hráčů, a to jsou killeři, a ty se snaží vlastně všechny v té hře porazit, nebo porazit tu hru úplně, snaží se najít třeba nejkratší cestu k vítězství, nejpřímočařejší cestu. Rozdíl mezi achieverem a killerem je takový, že achiever může sbírat odznaky, nezávisle na tom, jaký odznaky mají ostatní, když to ten killer, ten se snaží vyloženě porazit ty ostatní. Ten aplikuje ten princip, nebo účastní se těch iniciativ už v té myšlence porazit ty ostatní hráče. Což je třeba ta Engineering League, což jsou různé iniciativy v rámci firm, kdy třeba máte nějakou challenge typu algoritmus vyřešit, nebo naprogramovat něco a na konci... A chcete porazit všechny ostatní. Všechny ostatní, takže až bude zase nějaký tech talk nebo nějaký all hands meeting, tak potom ten člověk, který tu iniciativu facilituje nebo který tu iniciativu má na starosti, tak tam pak oznámí, jo, tady prostě Franta dodal to nejlepší řešení, takže dostane za to třeba voucher nebo... To je jako třeba to, když se snažím pro testu porazit Láďu Wagnera, tak jo. To je přesně ono. Jo. Jde to. Jo? Občas. Tak, to je dobře. Tak, když hrajete tu hru, tak
psycholog Michal Csikszentmihalyi. A nepřečtu to. Je to Mihály Csikszentmihalyi. A bohužel asi před půl rokem, myslím, že nás opustil. Tak nám popsal, jakým způsobem ten hráč postupně prochází tou hrou a jak se zvyšuje, dá se říct, to jeho napětí, ten stres. A občas ten stres zase povolí a občas zase ten stres zase přidá. Typicky hrajete nějaký level, dostanete se ke konci, tam máte nějaký boss fight nebo mini boss fight, je to náročné, je to trošku stresující, to a se porazíte a pak zase máte chvilku klid, dostanete třeba nějakou novou zbraň, nové schopnosti, ta náročnost té hry se trošku zvedne a zase postupně gradujete k nějakému dalšímu boss fightu. Já bych jenom dodal, že tohle se dá aplikovat úplně na všechny části života, kde potřebujete nějakou produktivitu. Není to jenom ve hrách, je to i ve sportu, nebo v tréninku, v čemkoliv. Když prostě potřebujete nějakou produktivitu, nebo třeba jenom zaměstnat diváka v rámci divadelní hry, taky se to takhle může tak chápat. Divadelní hra taky vlastně graduje k nějakému cíli. Taky to graduje. Vlastně vzbudí v tom člověku zájem, pokud to na něj bude moc, tak se začne nudit. Pokud to na něj bude moc, tak bude cítit nějakou úzkost. A pokud naopak ta intenzita klesne, tak se začne nudit. To je třeba klasický princip v nějakých hollywoodských filmech, že ten film ztratí nějak tempo postupně a najednou se ten divák začne nudit v tom kině a neví vlastně, co se o to má myslet. A nebo naopak filmy, které jsou už tak přeplácený těmi CGI efekty. Že už vůbec ani nestíháš sledovat ten děj, co se tam děje. Přesně tak. Zároveň tohleto, prosím vás, úplně nezaměňujte s Zimmermanem, který má frustrační kompozici, kdy se střídá prvek očekávání a prvek zklamání. To by ta křivka šla někam úplně pod tu nulu té obtížnosti a podobně. Takže když jste v tom flow, tak jste nejproduktivnější. To je taky důležité si uvědomit. Nebo to, na čem pracujete, tak máte nejlepší možný výsledky. Prostě vás to občas vybičuje k nějakému výkonu, občas na chvilku odpočnete, ale nazbírali jste si nové schopnosti a zkušenosti a zase jste připraveni k nějakým ještě větším výkonům. Tak a teď se dostávám k těm antipaternům, protože my jsme na to tady postupně narážili. Měli jsme tady třeba nějaké tabulky, srovnávání a... Nejdřív bychom asi začali úderníkem. Ano. Určitě znáte ze socialismu, znáte lidi, kteří prostě pracovali nad plán, dokonce existovalo stachanovské hnutí a oni pracovali nad plán, to znamená, že splnili 130%. No a co udělali komunisti? Řekli si, tak těch 130% je nový plán, je to nová norma. A víte, jak to dopadlo? Přečtěte si něco o vraždách stachanovců. On ten úderník v podstatě přežívá dodnes, už se tomu neříká úderník, ale je to, oni tomu občas říkají v korporátech extra mile. Že to je nějaký člověk, který opravdu prostě nastavil tu lačku zase nějakým způsobem. Ale nesmíte podle něj prostě nastavovat ten plán, protože každý není prostě super výkonný jedinec. Dalším problémem jsou nějaké performance metriky. My jsme se tomu snažili asi ve dvou, ve třech firmách, kde jsme to postupně, kde jsme třeba řešili ty agilní metodiky, tak jsme se tomu snažili vyhnout. Ale je to takový ten klasický antipattern, který třeba znáte z autobazaru, že prostě majitel autobazaru udělá tabulku, má tam zaměstnance a teď kolik jste prodali kdo aut za tenhle měsíc? No ty jsi prodal nejmín, tak máš padáka. Ano, třeba už jenom to, že tam jsou nějaké srovnávací metriky. My jsme teda nějaký měli, ale byly jenom interní. My jsme je nezdělovali těm developerům. A bylo to z toho důvodu, že třeba kdyby se měli metriku typu, kdo udělal nejvíc koutrev výuček, nebo kdo napsal nejvíc řádků kódu, tak samozřejmě ty lidi by se potom zaměřili na tu metriku na úkor té kvalitě. Takže by třeba začali sypat ohromné množství řádků kódu naprosto o ničem. Jo, klidně by rozepsali nějaký if na 20 řádek, jenom protože prostě ty řádky se počítají. Pak třeba v jedné firmě jsme měli tabulku, kdo odpracoval nejvíc hodin. Za tak prostě seděli v té práci třeba do noci, ano, když třeba reálně neodvedli jako na tom výsledku tolik práce. Pak takový ty zaměstnanci roku, zaměstnanci měsíce, to jsou nějaký velice subjektivní disciplíny a většinou ani ten zaměstnanec, většinou to ani není úplně fair. Kolikrát tam hrajou roli nějaký zákulisní politický záležitosti. No a pak jako ty ostatní, oni vidějí to ocenění a teďka podívejte se na Aničku, jak je strašně šikovná, vemte si z ní příklad, no tak všichni pak nenávidějí Aničku. To je třeba dobrý příklad, tak jsou nějaký takový ty individuální recognition, že máme nějakou iniciativu, třeba Gamehack, pak
Někdo dostane pochvalu, jak to skvěle zorganizoval, všichni dostanou pochvalu. To máme třeba u nás ve firmě, když prostě někdo dokončí nějaký úkol, tak mu tam poděkujeme, hele, super, tady tenhle ten dokončil tenhle ten náročný úkol. Což ale není zaměstnanec roku, je to jenom recognition, by se to dalo říct, v rámci nějaký uzavřený iniciativy, plánu, projektu, featurey, implementace, cokoliv. Tak tohle už jsme zmiňovali. Prostě nemůžete jít extra mile, pokud všichni jdou extra mile. A taky jsem to párkrát slyšel, většinou to byl někdo ze C-levelu, kdo říkal, že všichni by měli jít tu extra mile, všichni by měli mít experti v tom, co dělají. A... Ale pak o čem to je, když všichni budou experti? No nemůžou být všichni chytrý, to by z toho byl pak jeden úplně blbej. Tak, potom ještě jsou samozřejmě celá řada příkladů, která už nemá, je to spíš překlen z gamifikace do entertainmentu, kdy... Pokud řešíme gamifikaci v marketingu nebo v těch produktech... A to se možná dostáváme zase k těm náborovým reklamám. Nejsou to jen náborové reklamy, ale souvisí to i s optimalizací návratnosti těch zákazníků k tomu produktu. Že vy chcete, aby ten zákazník byl neustále závislý na tom produktu, aby se k němu neustále vracel. A kolikrát balancujete nějaký atributy na úkor toho zákazníka, i když si to neuvědomuje. Že se třeba stane na té hře závislý, pokud hraje nějakou počítačovou hru, nebo pokud to jsou nějaký produkt, tak... A to už zase to... přeplouváme trošku do nějaké etiky a do problému s etikou. Že vytvářet produkt, na kterém je někdo závislý, ale vlastně v tom reálném výsledku mu to nic nepřinese. Takže ta gamifikace, není to úplně jednoduchý implementovat správně a samozřejmě nemůžeme očekávat, že to... vyřeší všechny naše problémy, protože pokud tu gamifikaci zavedete do firmy, která proto není stavěná, což se taky mimochodem občas děje, že manažer firmy nebo CEO si řekne, já potřebuji tady úplně předělat tu firmní kulturu, protože najednou je tady nějaký culture clash, což se děje třeba po akvizicích, když nějaká firma odkopí jinou firmu, tak dojde tam většinou k nějakým kulturním problémům. A snaží se sjednotit třeba procesy potom odkoupení. A pokud na to najme konzultanty, tak se občas stane, že ten konzultant uvnitř začne stavět úplně jinou firmu, která v podstatě pak ani není kompatibilní s tím zbytkem, který se toho neúčastní. Jo, kdybyste si ještě chtěli přečíst něco o gamifikaci, krásná knížka je The Gamification Revolution. Je to teda knížka, která... To je zase krásný třeba oproti technikálím, že knížky, které jsou staré 10 let, tak jsou pořád platné. To se týká i designu, to se týká i uměleckých třeba návrhových, uměleckých vzorů nebo uměleckých stylů v literatuře nebo obecně v počítačových hrách. Ale oproti třeba technikálím, které zastarávají už měsíc potom, co jsou oznámený, tak... Ale minimálně si z toho můžete vzít nějakou inspiraci nebo ty principy. Ty se až tak nemění. No. Je to všechno vlastně o komunikaci s lidma a porozumění potřebám těch jednotlivců, kteří pracují v těch společnostech. Pokud teda se bavíme v kontextu gamifikace v pracovním prostředí. Tak, ještě tu máme na závěr takovou frázi. Gamifikace je klíčem, který odemyká angažovanost, proměňuje rutinu v zábavu a motivuje nás k dosažení cílů. Ono je to trošku třeba jako mindfulness, což je všímavost, tak je to nějaká praktika, technika, která nevyřeší vaše problémy, ale pomůže vám je nějakým způsobem zvládat a optimalizovat. V podstatě pak můžete z tomu vyvinout nějakou, řekněme, kultivovanou činnost, abyste byli produktivnější, aby vás ta práce víc bavila. Samozřejmě je potřeba brát v potaz, že ne všichni tu gamifikaci dokážou. Budou podporovat. Vždycky se najde prostě skupina lidí, která není hravá, kterou to nebude bavit, kterou to nebude zajímat. Jo, vždycky prostě každé zboží má svého kupce, i firma, která negamifikuje, tak si prostě najde ty svoje zaměstnance, kteří ji prostě tam budou pasovat líp, než do firmy, kde se gamifikuje. Tak jo, máme ještě 15 minut, takže klidně můžeme ještě se přesunout nebo posunout k otázkám, pokud nějaké máte. Když vy vlastně gamifikujete ten tým, tak třeba to srovnávání, to kompetitivnost, tak vidí jen vlastně ten manažer nebo produkták, aby to ostatní nevěděli, aby se nezaměřoval vlastně na tom. Přesně tak, protože každý tu metriku může chápat jinak a může se třeba stát, jediná metrika, která byla veřejná, tak byla velocity, což znamená, kolik story pointů ten tým dodal v rámci toho sprintu.
A i tak jsme se snažili akcentovat, že to není pro srovnávání mezi týmy, ale je to spíš zase interní informace pro ty manažery, protože ten tým si sám řekl, my stihneme třeba 25 story pointů dodat, tenhle ten sprint. A pokud to nezvládali, tak si v tom další iteraci řekli, my třeba zvládáme jenom 22. Že to bylo vyloženě nějaké jejich rozhodnutí, kolik těch story pointů oni dokážou dodat, ale zároveň to byly story pointy, které si sami nacenili. Takže kdyby řekli, kdyby ten tým se rozhodl, ale budeme všechno teď přestřelovat a teď budeme odhadovat všechno za 20 story pointů, to by pak měli největší velocity v celé firmě a byly by s tím problémy. Takže i když jsme tam měli nějaké metriky, tak klíčové bylo opravdu edukovat ty lidi, že ty metriky nejsou relevantní pro nějaké jako porovnávání mezi těmi týmy, ale spíš to bylo na komunikaci mezi těmi manažery a mezi hlavně Scrum Master těch týmů. Ono to je zase o tom prostě nastavit dobře ty pravidla té hry. Nevím, kdo z vás vymýšlel někdy nějakou hru, ale určitě v té hře měli nějaké mechaniky, měli jste tam nějaká pravidla a když jste to pospojovali nějak špatně nebo se tam na nějaký detail zapomněli, tak ta hra byla najednou nevyvážená a úplně se vám rozbila. Jo, tak úplně na to též musíte myslet i u té gamifikace. Prostě když tam nastavíte špatně pravidla, tak se vám to rozbije. A to se týká i edukativních procesů, protože tam jsme se taky snažili o to, aby ta obtížnost postupem narůstala, aby ten člověk vždycky nad sebou měl nějaký takový, řekněme, komfortní tlak, nebo on se tomu říká healthy amount of pressure, že je tam nějaký tlak, který toho člověka trochu popošťuchával, ale nesmí to být moc. Musí to být vyloženě takhle jako jemně, aby byl produktivní, ale zároveň, aby si to neznechutil ten proces. Protože kdybychom to třeba ty edukativní materiály dělali pořád stejný a byly by pořád stejně obtížný, ty domácí úkoly, co jsme jim dávali, by byly pořád stejně obtížný, tak ty lidi by potom začali odcházet z těch, my jsme tomu říkali gildy, že někdo se přihlásil do gildy frontendistů, někdo do gildy vyloženě na Elasticsearch a pak se tam právě řešili ještě nějaký workshopy, aby ty lidi se i vzdělávali. A musela tam být nějaký ten pacing. My tomu říkáme předměty a paralelky tady ve škole. Ano, předměty a paralelky, ale tady to funguje trošku jinak. Když se chápu správně, my jsme už vlastně nasadili někam tuto gamifikaci do nějaké firmy. Pro mě vlastně to prospělo, tak více efektivní byly. Prospělo to, to je docela zajímavá otázka, protože třeba z řad developerů byla to firma, kterou založili Češi, ale potom se tam postupně dostávali Brazilci, lidi z různých kultur a kultura, která nejvíc pro tu gamifikaci byla vyloženě orientovaná, tak byli hlavně Brazilci a lidi ze zemí jako Španělsko, Itálie, většinou to byly jižní země a z té české strany to úplně nefungovalo. Jižanů je takový maňána, hrajou si trošku oni byli, víc. Třeba Brazilci jsou nesmírně sociální národ, tam bylo, že když někdo něco potřebuje, jako poradit, pomoct, tak oni byli nesmírně ochotní. A když jsme potřebovali něco třeba od lidí z Plzně, tak většinou to bylo takový, jako nemám čas a velice ostrým způsobem, expresivním nám bylo dáno najevo, že nemáme úplně rušit. Takže některý týmu to fungovalo skvěle, ale v drtivé většině případů to byly právě týmy z těch zemí, které jsem jmenoval. U těch českých to prostě nějak nefungovalo, ale zase to byly lidi, kteří už byli, protože s tou firmou vyrostli, tak jim bylo už přes 35, 30, 36, 30, takže už potřebovali ten svůj klid, měli už nějaký zavedený režimy. Už jenom díky tomu, že v té firmě byl třeba 10 let. Ale můžou tam být třeba nějaký kulturní rozdíly? Taky. Jako všechno hraje roli nějakým způsobem a potom se to projeví právě, když ty lidi se snažíme trošku jako měnit ten jejich mindset postupně. Lidi, co přijdou do té firmy, tak oni už přijdou do té nové kultury, protože ta nová kultura se i prezentovala v rámci hiringu, že byly nějaké články, byly nějaké zkrátka na LinkedInu, nějaké posty, které právě ukazovaly tu novou kulturu, která se tam postupně dostávala. A ta stará potom byla upozaděná a většinou to byly lidi, který už jako člověk ani moc nevídal, protože většinou to byly lidi, kteří akorát programovali, seděli a programovali, ale zase byli nesmírně důležitý pro tu firmu, protože drželi tu největší knowledge, jak funguje ten produkt, jak fungují ty systémy. A jakým způsobem byste motivovali zaměstnanců k tomu MVP, protože vím si představit takisto lidí, kteří jakože nemají moc vzťah k hrám a povedali by, že namísto toho by radšej raz za dva týdne přišli do roboty a věnovali by se rodině. Musela tam být vazba na vzdělávání, nějaký progres. Museli vyloženě nějakým způsobem dokázat, že ten čas strávili nad něčím, co je posouvalo dál, a klidně to mohli strávit tím, že prostě se vzdělávali sami, nebo že napsali nějaký medium článek, nebo že udělali nějaký research, ale
ten princip toho NPDD byl o tom, že nepracovali vyloženě na produktu. Nepracovali na featurech, nepracovali na refactoringu, jako to bylo předtím. Pokud neměli zájem tu gamifikaci, tak zkrátka si ten čas řešili po svým a většinou se třeba nějak sami vzdělávali, že si zapsali nějaký Udemy kurz. A nebo si pracovali na nějakých osobních projektech. No to zase ne, takhle jako volní to úplně nebylo. A však presne to nejde, že aby nerobili, aby teda vlastně spĺňali tu nějakou pracovnou dobu, že jsou v práci, tak robí nějakou činnost, čo nemusí možno priamo pomáhat na produkty, na vytváraní produktu, ale možno mají produkty. A třeba ty... Pokud to byl vlastní projekt, tak to většinou prezentovali třeba, že se budou učit Flutter. A udělají si nějakou apku ve Flutteru vlastní. Tak je to takhle mohlo být, ale my jsme je vlastně nehlídali. Dokonce, jako to byla firma, kde se ani nevyplňovala docházka hodiny. Byla to taková, řekněme, gentlemanská dohoda mezi developery, Scrum Mastery, že nikdo si tam neevidoval hodiny, protože všichni tak pracovali na full-time. To se muselo být poznat na té odvedené práci, prostě kdo nepracoval. Tak... A pokud někdo zkrátka pracoval méně, tak to pak samozřejmě bylo vidět na ty jeho velocity. A většinou to byl závazek pro ten zbytek týmu, protože ten zbytek týmu pak poskytoval zpětnou vazbu v rámci nějakého 360 review na konci každého druhého kvartálu. Takže pokud někdo se trošku flákal, tak ten tým ho potom trošku jako... Rozflákal. Ano. Nebyl to manažer, ten to řešil až jako poslední člověk, ale vždycky to byl nejdřív ten tým, protože ten tým poskytoval přímou zpětnou vazbu tomu každému jednotlivci toho týmu. Jasně. Děkuji. Navazující otázku na kolegu. My teďka s kamarádem něco děláme, se programujeme, nějaké čelníky, to je vlastně a máme hrozně teďka problém s prokrastinací. Mm-hmm. Jak by se mohl jako dát gamifikovat vlastně na ten vztah práci, Ono je důležité si uvědomit, co způsobuje tu prokrastinaci, protože třeba v mém případě to je občas, když pracuji na něčem moc intenzivně a tak práce mě pak unaví, takže vždycky, když na něčem pracuji, tak si tam snažím najít nějaký pauzy, které ale nejsou vlastně relaxační pauzou. Je to práce na něčem z toho skopu, na kterém já pracuji, co u čeho třeba nemusím ani moc přemýšlet. Když jsme připravovali minulý Game Jam, tak to byla příprava takových těch dekorativních pixelartových kartonových obrázků, že se prostě něco maluje akrylátem, štětcem. Tak to byla zábava. Nebyla to rutina. Jak je to rutinní, tak máš tendenci prokrastinovat. Přesně tak. A do toho jsem pak ještě vytvářel web pro ten Game Jam. Takže když to bylo něco intenzivního, co potřebovalo fokus, tak jsem to musel prokládat něčím. A musel jsem si to opravdu vyloženě hlídat, protože člověk taky má tendenci podívat se třeba na jedno YouTube video a pak si řekne ještě jednu a vrátím se k práci, pak ještě jedno. A ono to dokáže zabít celý den. Ano, přesně tak. Máme u vaši problém, že vlastně nemáme tu motivaci k té práci. Tam je super si říct třeba, že se sejdete třeba na víkend a něco vytvoříte, co si předem stanovíte. Uděláte nějakou vyloženě intenzivní sešnu, kde se dáte dohromady v rámci třeba víkendovky, nebo to je v rámci třeba nějakého prodlouženého víkendu. A je tam strašně pak důležitá ta sociální vazba, když ty lidi jsou spolu, protože je to potom nahypuje. Když jsou v jedné místnosti. Dejte si tam nějakou výzvu. Jo. To je super, no. A také to funguje třeba na těch game jamech, že ty lidi, když jsou v tom týmu a jsou v jedné místnosti, a dokonce to bylo i tak, že my jsme měli třeba tři týmy, které byly jednočlený, to bylo ještě tom předminulém. Ale my jsme je dali do jedné místnosti, zase tam byl nějaký ten socializační aspekt. A tam byla důležitá ta výzva, prostě máš 48 hodin na to, aby si dodal nějaký produkt. Je to výzva, je to challenge. Je to výzva, protože když ten produkt nedodá, tak pak se bude cítit trapně na té prezentaci finální. Takže bylo to i takový, jako, že oni sami za to museli dát tu ruku do ohně, že měli nějakou challenge, ale pokud ta challenge nedopadla podle jejich očekávání, tak potom o to hůř by pak dopadla ta prezentace, kde museli nějakým způsobem odprezentovat, co vytvořili. Máli jste nějaké odměny za nějakou výhru nebo za nejproduktivnější tým? Ale... Většinou to byly vouchery, tam se to totiž neúplně dobře řešilo s fakturama, takže většinou to byly vouchery,
A pak to byly různé věci z merče. Třeba někdo měl mikinu, někdo měl speciální mikinu. Super byly roušky. To bylo fakt super, protože designéři totiž připravili jako nádherné roušky, které měly různé loga, různé barvičky. A jenom některý lidi měli tu superovou roušku, která měla takovou jako čtvercový design. A byl to takový jako status, že tenhle člověk vyhrál nějakou soutěž, nebo tenhle člověk vyhrál v nějaký engineering iniciativě, protože tuhle roušku dostal jenom ten nejlepší z nějaký tý challenge. Taky to byl nějaký jako řekněme, motivační aspekt. Merch a hlavně ty vouchery, no, ty taky tak nějak fungovaly. My jsme jim nemohli dávat peníze, protože prostě finančák, budžety byl s tím obrovský problém a vouchery ty fungovaly tak nějak. No, takže jako občas je to trošku boj s tou firmou nebo s těmi odděleními té firmy, co se dá prosadit a co ne. A jak jste to predávali ty triedice? Prosím? Jak jste to predávali ty triedice o firme? Že jako vlastně přesvědčit CPOčka, že je to něco, co je naozaj dobré? Tak my jsme naštěstí měli podporu VPčka, což byl vice prezident celého oddělení. Ten vyloženě pro tu iniciativu byl nesmírně nadšený. To ten zájem, ten je důležitý. Mezi VPčkem a C-levely naštěstí už nebyla žádná vrstva. Kdo se musel přesvědčit, tak byli investoři, to byli ještě lidi z boardu. Protože ta firma byla 500 lidí plus, to znamená, je tam vice prezident oddělení, nad ním jsou C-levely, nad C-levely jsou ještě investoři, board, další sponzoři a ještě tam byl nějaký management toho hlavního korporátu, který odkoupil tu firmu. Nicméně tohle nebyl takový problém prosadit, protože ten vice prezident komunikoval jenom přímo napřímo s tím CTO a nějakým způsobem se dokázal mu vysvětlit, že je to strašně důležitý pro retenci. A to bylo velice příhodný právě, protože v té době v rámci akvizice odcházelo celkem dost lidí, asi 15-20%, takže management hledal nějaké cesty, jak to zvrátit a naslouchal vlastně každým návrhům, který tenkrát padly. Ono to je vyloženě jako běžná, když dojde k akvizici, takže odejde třeba třetina lidí. Myslím, protože že se tam prostě začalo míchat ty kultury. No, zavádí se různý personální změny. Když jsem pracoval v Mnichově, tak to byla jedna z nejhorší vůbec, i co měli zkušenosti ostatní lidi z těch týmů, protože Bavorsko si žije svým vlastním životem a bylo třeba zvykem se v pátek ožrat, protože jako během pracovní doby. A ten korporát pak říkal, že alkohol v žádném případě na pracoviště nepatří a lidi začali dávat hromadné výpovědi, protože na to byli zvyklí. Takže byl tam takový jako trošku takový problematický kulturní aspekt, že lidi z Bavorska nedokázali vstřebat různé nařízení, změny, směrnice a podobně z toho korporátu, který je odkoupil. Takže pozor na to, až budete mít nějakou firmu v Bavorsku, tak tohle to si pohlídejte. Jo. Nebo ať už budete mít firmu kdekoliv, prostě pohlídejte si nějaké ty zvyklosti. Stalo se vám to, že jste vlastně implementovali tu gamifikaci do toho struktury firmy, těch x týmů, a že ten jeden tým vlastně složený z těch lidí, co vlastně tu challenge, nemají prostě ten pocit pro tu challenge, tu gamifikaci nic, že vlastně by to potopili v zvětě smyslu toho, nebo se to nestalo. Tak jinak ty iniciativy nebyly povinný, byly dobrovolní a byly zkrátka lidi, jednotlivci nebo i celý týmy, kteří se toho neúčastnili a my jsme to nějak neřešili, protože byly to třeba týmy, které fungovaly nesmírně dobře, protože ty kluci se znali už od základky, byl to mimochodem jeden z nejvýkonnějších týmů a ten vůbec neřešil ani gamifikaci, ani žádný hry, prostě fungovali jako dobře promazaný stroj, tak jsme je nechávali bejt. Měli samozřejmě určité výhody v rámci třeba rozhodování, jaká knihovna se použije, jaká technologie se nasadí kde. Takže oni byli spokojeni už s tím, že měli nějaké třeba rozhodovací slovo, když se uvažovali nějaké změny v produktu. Kolik máme? Ještě nějaké dotazy? Máme 3 minutky. Tak. Žádné dotazy nejsou. My bychom poděkovali Davidovi Peškovi, že se dívá na záznam, za to, že jsme tady mohli vystoupit. A děkujeme vám, že jste se dostavili na přednášku. A nebojte se, rád si hry. Je to zdravé, je to zábavné, leco se přitom naučíte. A třeba to potkáte ve firmě, anebo to můžete ve firmě zavést. Děkujeme.